Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Kozorozy, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Jestli budu chvilinku míchat karty, budu se na vás ladit a uvidíme, co nám tady vlastně v kartách vzejde.
Vy sami o sobě. No, a zdá se, že vy sami o sobě, co se týká lásky, nejste tak úplně přeborníky v trpělivosti. Vy jste zasadili poměrně dost semínek a teď by se vlastně mělo už stát to, že začnete sklízet plody vašeho ovoce, ale trošičku si to kazíte tím, že se koukáte okolo, jak někdo je ve vztahu, jak někdo už se vdal, oženil, jak už jsou daleko na té své společné cestě a vy tady jste a tou nohou ťukáte jako ten pan Rohlíček a říkáte si, tak kdy já se dostanu do toho bodu, jak to mají ty druhý. A druhého a k sobě voláte tím, že se k němu vlastně stavíte víceméně chladně. A taky na toho druhého máte v celku silné požadavky, které vychází z vaší mentální jasnosti. Vy jste si prostě už ujasnili, co všechno jako chcete. A musím říct, že ten rytíř mečů je schopný i toho druhého uhnat. A na druhou stranu vy před tím druhým se jakoby stavíte do pozice, co všechno jste schopni zvládnout a co všechno jste schopni obětovat pro to, abyste dosáhli toho, co chcete. To, co přinášíte tomu druhému, je vlastně vaše schopnost nakládat s financemi, pečovat, rozmnožovat korunky, být vlastně v obraze, co se týká financí. Určitě se nedostanete s druhým do bodu, že byste měli prázdnou peněženku, vždycky tam bude nějaká koruna vedle nebo nějaká zásoba vedle. A v případě, že nejste majetní, tak pak to bude ale znamenat, že se umíte zařídit tak, aby jste se cítili jako v pohodě. Tím, čím toho druhýho voláte, to už víme, ale čím ho odháníte, je vlastně pořád takové jakoby vaše úpěnlivé přání. Vy pořád jako si něco přejete. Přeju si tohle, přeju si tamto. Ale je to navázané spíš na ty finance. Takže vy se jako starat umíte o ty věci svěřený nebo o toho, co vám jde, ale zároveň toho poměrně dost chcete. Je to úplně jak jedný písnice Never Enough to me, nebo for me, jako nikdy nemám dost vlastně. Na tom, na čem vůbec nesejde, ve vašem případě je to, jestli máte dobrou náladu nebo špatnou náladu, jestli jste zklamaní, jestli jste smutní. Vlastně to vůbec nemá žádnou jako vypovídající hodnotu, v tom, jestli si tím druhého přitahujete nebo ne, takže vlastně to může být pro vás úleva. Tak a pokud máte partnera nebo se o někoho zajímáte, tak jak to má ten druhý. Ten druhý to má asi zhruba tak, že má v celku ještě víc jasno než vy. A směřuje si tak jako do budoucna ty svoje myšlenky, spřádá si ty svoje plány, jde si za nimi, sebejistě, chladně a řekněme, neohlíží se moc na city druhých lidí ani na jejich životní příběhy. Přijde mu to v celku podružný. Ten druhý vás volá a asi se není čemu divit tím, že vlastně to s těma financema jako moc neumí. Oproti vám, kdy vy tady přinášíte do vztahu tu schopnost zacházet s penězma, tak on vás volá vlastně tím, že on to neumí. Já nevím, jak bych se k tomu postavil, já nevím, co bych tady s tím měl udělat. Já si vůbec vlastně nevím rady. To, co přináší do vztahu, jsou ale peníze. To je hodně zajímavé. Přináší tam velké bohatství. Konec konců jsou takový lidé, jo, že mají hodně peněz, ale nevědí, co s nima, nebo nevědí přesně, jak s nimi nakládat. Možná k němu přišli skrz dědictví, nebo náhodou, nebo výhrou.
Možná také nějakou odměnou za určitou práci, ale oni nemají tu vizi, jako jak by s nimi mohli nakládat. V každém případě přináší ty peníze a to bohatství do vztahu. A odhání vás ku podivu tím, že je velmi citlivý, jako pozorný vůči vám a vám to neladí k té jeho povaze, trošku vám to přijde jako divný, jak to, že se k druhém chová takhle, když ke mně se chová úplně jinak. Vlastně vám to přijde podezřelý. No a to, na čem nesejde, je to, jestli se něco změní, jestli se něco změní a v jeho životě, a nesejde na tom, jestli udělá nějakou zásadní změnu nebo ne. Na tom vlastně ten jeho svět nestojí vůči vám. Jo, takže i když udělá nějakou změnu, tak vlastně to bude bez odezvy z vaší strany. Takže je vlastně dobré, že ani jeden z vás se nemusí tak jako moc snažit pro toho druhého měnit. Vaše výsledné energie jsou spíš takové jako na dálku. Jo, je tady vidět to napojení jeden na druhého, tady máme ty dva kosmonauty s antenkama. Jsou tam možné cesty, jako společné cesty, cesty jednoho za druhým. Je tam možné hledání společné cesty, no ale jak se to bude vyvíjet dál, nám ukáží další karty nebo další ingredience. Z andělu hvězdného Avalonu tady máme Cezajela, což je kartka Matka Země, Otec Vesmír. A má tam docela dobrou první větu, když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. A já mám trošičku pocit, jakože tadyhle vlastně ta energie je jakoby nepřátelská. Jo, že sám o sobě ten člověk není moc milosrdný, nebo doplňte si jinou pozitivní kvalitu. A vy vlastně k němu pořád neustále hledáte jako cestu, způsob. A vlastně pořád otevíráte to srdce. Z karet jak nahoře, tak dole. Tak máme kartu soucitu. Vy vlastně pěstujete soucit s ním. A mně chodí, že to je o vašem pocitu. Jo, jestli cítím, že s tím člověkem chci být, jestli cítím, že on je ten, komu chci věnovat svou lásku, a ke komu mám být soucitný, tak pak to je věcí mého věmu. Jako, a až mi přijde, že už nechci, tak půjdu jako dál svou cestou. Konec konců ta cesta je tady jako ta výsledná karta. Kdybychom se podívali na nějaký jednoduchý krok, tak tady máte poklonce minulosti a jde dál. Takže možná, že někdo z vás uvažuje o tom, jako rozpustit ten vztah, ale pro někoho, protože to je obecný výklad, to může být poklonit se své vlastní minulosti, svému vlastnímu zklamání a jít dál, znamená otevřít se třeba právě tomuto člověku. No a z kartopádu zlatého tu máme kartu. V této záležitosti hrají velkou roli iluze. Buď si je tvoříš ty, nebo se věci, které se k tobě dostávají, nezakládají na pravdě. Lež, dávej si pozor na podvody. Pozor na někoho v tvé blízkosti, vodí tě za nos. Proč ale vodíš za nos sám sebe? Nevidíš, že je všechno jinak? A to je to, co tady jsem už cítil, jo? To, ten rozpor. Nějak se ke mně chová, ale k jiným jinak. Takže vy to můžete vnímat vlastně i celé trošičku jako takový podvod. Na druhou stranu, když to přijmete tak, jak to je, tak se tím ty energie srovnají. Vy tam můžete víc být v tom svém věmu, jak to vy vnímáte, a pak tam rozprostřít do té situace soucit. Ještě mi chodí zajímavé to esomincí ve spojitosti s tím zlatým středem karty soucit. Že i to bohatství, které on může přinášet, je bohatství nějakého soucitu, který je ale vám zatím jako nepoznaný nebo vám zatím skrytý. Tak takhle vyjevily karty pro vás, no a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně, papa Kozorozi.